Právě jsme vás seznámili s obsahem usnesení o zahájení trestního stíhání. Rozumíte mu? Ano. Než přejdeme k prvnímu skutku. Při zadržení jste u sebe měl vedle zbraně Glock 37 ráže 9 mm, 4 zásobníky po 32 nábojích. Co jste s nimi plánoval? To není vaše věc. Proč jste je měl u sebe? Jak jsem říkal, to není vaše věc. V tom případě se vyjádřete k prvnímu skutku. Ano. Je to pravda. Udělal jsem to. Zastřelil jsem toho pána a paní zblízka. Každého dvěma výstřely. Kam jste pak odjel? To pro vás není důležité. Důležitý je to, co jsem udělal. Z čeho mě viníte? A jaký jste měl k tomu důvod? K tomu se nebudu vyjadřovat.